Česká televize uvádí animovaný seriál. V hlavních rolích v českém znění Andrea Elsnerová, Ivo Novák, Rozita Irbanová, Milan Slepička, Natálie Topinková, Libor Terš. Manon mezi námi. Melba uklízí. Díky za mléko, Almo. Brzy se zastavím, abych si vzala trochu tvé vlny na vycpání polštářku. Dobře. Co bych si bez vás počala, báječná zvířátka? Není ti nic, Melbo? Alma tě dává mlíčko, kudrnka vlnu a já nedávám nic. Když zvířátko celý den polehává a podřimuje, tak asi moc nepřispívá. Barone! To tedy uvidíme. Co pro tebe dnes můžu udělat, Manon? Mohla bys mi vyhrábnout asi 12 mrkví. Uvařím svou slavnou polévku. A 12. Víc mrkví já bych neunesla, Manon. Žádný div. Kočka není tak užitečná jako kůň. A co ty tady vlastně děláš, barone? Já pomáhám Manon věšet prádlo. Jsem ti velmi vděčná, barone, děkuju. Baron má pravdu. Já nejsem užitečná. Možná bys mohla naplnit korýtko na vodu. Je prázdné. A já mám žízeň jako kůň. Mohla bys? To by byla velká pomoc. Jdu na to. Mano, koryto s vodou přetéká. Nemůžu z něj pít, abych si nezablátila klopítka. Kuřátka, prosím, přestaňte takhle hrát. Budete celá zablácená. Melbo! Já vím, že tam jsi. No tak, vylez. Ahoj. Nejen, že jsem byla naprosto k ničemu, ještě jsem udělala velký binec. Všichni dělají chyby, každičký den. Hele, co tvůj ocásek, Melbo? Ten by se mohl využít. Spolu utřeme v domě prach. Skutečně myslíš, že to dokážu? To rozhodně ano. Tvůj ocásek je na to ideální. Díky Melbě byl celý jarní úklid domu hotový velmi brzy. Tam v chlévě jsou přes celé okno pavučiny. Myslíš, že bys je všechny dokázala smést, Melbo? Melbo, mohla bys oprášit moje malá kuřátka? Uschlo na nich to bláto od koryta na vodu. A Melbo, na mých kopítkách je taky blát. Nebojte se, tuhle práci já umím. Hele, Melba tady není jediná užitečná. Máš pravdu, barone. A protože jsi tak silný, mohl bys mi dojít pro ty ostatní mrkve. Vidíte? Dokážu tady být užitečný jako Melba. Že, Manon?
čeká celý svět. Všechno bude samý květ. Že se blíží, vím i já. Láska, pohoda, nedočkavě už čekáme. Slyším kouzelný ten hlas. Všichni je lákáme. Přijď mezi nás. Když sněženky rozkvetou, do přírody ven tě zvou. Aby zběhal, hrál si jen v trávě celý den. Ožije kvítek po kvítku, slunce zve k jarnímu polibku. Všechno voní, je to dar těch krásných jar. Pojď se projít v tomhle krásném dni, čistotou se právem všechno skví. Nestůj jarním dnům přeji, čas jarní vítej. Spolupracovali Olga Pavlová, Lenka Lukyšová, Zdeněk Zenger, Eva Maxová, Pavel Fuchs, Alena Poledňáková, Vladimír Tišnovský a Jiří F. Svoboda. Vyrobila Česká televize 2011.